Premiéra 8. dílu totální sezóny se blíží. Už v neděli 15. září od 19 hodin na Slavia TV. Tak se pohodlně usaďte. Nezapomenutelná jízda pokračuje. Bodo, ty jsi největší žebrota. V životě to jediné to. Nemůžou to zvládnout, hoši. Naček hraný na volej, který proletne až do brány, je to gól! Slavia vede 1-0. Obrovskou šanci na vyrovnání, ale Kolář je proti, ještě dorážka Deaka. Slávisté drží nulu. První chycená penalta v životě. Tohle prostě je penalta. To neexistuje, šíří to. Přemo! Přemko! Bořil je v pokutovém území, padá, ale dává gól! Jak tohle mohlo postoupit do Ligy mistrů, kámo? Zenit, Real, Inter. Nemá kam utíct. Premiéra 8. dílu totální sezóny už v neděli 15. září od 19 hodin na Slavia TV.